Ahoj přátelé, zdravím vás Regolou dalšího dílu ze Subnautiky. A jak vidíte, jsem tady u takového vraku, u kterého jsme ještě nebyli, já jsem tady zastavil kvůli tomu, protože jinak jsem byl jako na takovém průzkumu tady v okolí, kde, protože máme vlastně už možnost se ponořit hlouběji. A my jsme tady byli a už spolu, ale nešlo to, protože jsme měli jenom do 100 metrů, tak jsem se sem vrátil, že bychom se mohli podívat, co tady je. A vidíte, tady potvůrka snad po nás nepůjde. A jde o to, že já jsem vyplaval hlavně na ten ostrov, protože na tom ostrovu mi to hlásilo, že tam mám mít vlastně po tom, co jsme vybrali nějakou ten záchranný modul, tak nám to tam hlásilo, že máme jít na místo setkání. A když se podíváte, tak vlastně dostal jsem nový pedáčko. A tady máme nějaké stažené soubory. Jo, to je ten záchranný modul 2. Tady máme nějaký... Tak to nic, ti umřeli. A tady máme záznam z místa setkání. Tak. Takže jsme se dozvěděli, že na ně něco zautočilo a oni jsou ztraceni někde. A zase. Tak. Já se teďka podívám teda po těch věcech, co jsou tady, protože tady přesně máme něco, co se nám líbí. Tak. Koukneme do časové kapsle, co tam máme. Něco jsme dostali. A já vím, mají docela, že jedna z těch věcí se nám bude hodně hodit asi. Ale nevím, kolik jich máme. Já to tady oskenuju samozřejmě všecko. I když už to asi všechno máme. Ale kdyby náhodou, znáte mě. Tepelný čerpadlo máme, takže v tom problém není. Takže jsme tady proplavali ještě dál. A počkej, tady jsou ti pavouci už. Tak se vrátím zpátky. A půjdeme prozkoumat ten vrak. A jenom se podívám, co jsme dostali. A my jsme totiž dostali tady tohle, vidíte to? Kyanit. Ale jenom jeden. Dostali jsme i krystalickou síru. A nikl. Pěkně po jednom. No, to je dobrý, ale z čeho to? Ten nahoře, jak tam lítá, ty a... Tak jdem zjistit, kudy tudy dovnitř. No, tady už je zase tady tohle. Dobře, já to zkusím tady. Asi najdem nějakou díru. Nebo nějaký ty dveře vyříte. Au. Počkej. Ne, musím se vrátit rychle. Šup, lékárničku. To je potvora, jak na nás hned zautočil. Kde je? Už zmizel. Já jsem mu dal totiž párkrát... Ne, je tady někde. Pojď sem.
Zbral párkrát šok a zmizel, ale teď se vrátil. Tak jsme tady ty dveře a vidíme, že nahoře jsou nějaký bedinky. Tak voda a bylo by dobrý lékárnička, ne? Jo, tady se dostaneme dovnitř. Tak dovnitř nám snad neskočí. Tak, tady máme databox, něco dostaneme. Potápěcký oblek lepší, super. Voda. To se klidně hnedka napiju. Když ji máme. Voda. Voda. Jo, to jsou zase tady ty blbůstky, to už asi vrát nebudem. Aha, tady tohle vypadá, že ještě nemáme. Likvidátor jaderného odpadu, to budeme potřebovat asi, jak nám dojdou ty tyče. Tak, něco, co můžeme ještě oskenovat. Trapák na ledě, to už máme. Tak nějaký PDAčko by tady mohlo být ještě. Nic to nevidím. Koukneme tady vedle automat. Silačka. To už máme. Voda, voda. A budeme řezat. Počkej, to máme opravátor, ne? Potřebujeme řezačku. Vyřízneme si tady jaký otvor, do kterého potom můžeme vlézt. Podíváme se, a možná už budeme venku. Ne, ještě nejsme venku. Si rožneme. Jídlo, to si vezmu. Je flaška, nějaký plínky. Co tady? Jiskry. Kávovar jsme v nějaké kuchyňce. No. Čepičky. Tady to vypadá, že tady víc věcí není. Když zasnu, nesvítí tady žádný tablet? Jo, to svítí ta cedula. Tady taky ne. A už asi bude potřeba, aby jsme šli ven. Šup, šup, šup. Tak jsme tady. A ještě bych to tady obkouknul. Počkej, nechci ještě nahoru. Jo, tady bylo něco, myslím. Co je tohle? Je tady nebo není ten? Je tady. Tak doufám, že zmizel. Já chci naskenovat tohle, co to je. Jo, to už máme. Až to vypadá pohodička. Všimáte, jak máme to? Oh, valíme domů. Pryč, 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 já mám 9%. Oni mě museli napadnout nebo něco. Tak, rychle, opravátor. Dobře, tak znova. On nám do něho musel útočit a málem nám ho zničil, to by byl průšvih.
Ještě jsme o žádný plavidlo nepřišli. Tak. Ale já bych se tady rád ještě poohlídnul. Tady už je sraz dolů a tam se půjdeme projít se skokanem. A tady po té hranici jsem si říkal, že bych takhle mohl ještě kousíček projet. A uvidíme, jestli tu něco najdeme. Ona je asi večer, ona je asi tma. Tak není moc dobře vidět. A tady máme další tu schránku. Super. Ale já musím některé věci teda vyházet. Pojď sem. Kde máme tebe? Tady tu. Tady. Box. Tam se nám lezou jenom dvě věci. Tady máme vajíčko. Žraloka. Já ho nechci, já ho chci vyhodit. Dobře, přesunout. Přesunout. Vypít a sníst. Přesunout, teď tam dáme třeba čtyři ty. Dobře. Zavřeme. A vyhodíme to vejce. To není potřeba, jdeme si vzít tohle. Časová kapsle. Aha. Asi to je něco nepříjemného slyšet. To byl ten... Tak ten škaredý žralok. Tak co jsme dostali? My jsme dostali termonůž. Motivational note. Craig McGill crash landed in the acid swamps of Boreal 9. Fought off arachnid kidney potions. Aha, dostali jsme stázovou pušku. If he can do all that, you can survive one more day. Super. Tak, tady máme jenom místní organismy a časové kapsle. Tak. Jedna. A... Tak budeme teda moc střílet. A mně se to možná bude hodit. Když zase se přijde takový ten zmetek, co nás tady teďka napadal. No super, dneska mám teda radost. Dvě časové kapsle a... Oby měli docela zajímavý obsah. A já bych moc rád našel takový ten zdroj těch minerálů nebo něčeho, co mi potřebujeme. A to bude někde u té sopky určitě. Očkej, co je tady? Ne, tohle není. Tohle určitě není ono. Já k tomu asi nemůžem nic. Na to ne. Nevidím. A jsme v jeskyni, ne, ne, ne. No já si budu muset do té větší hloubky, no, do těch 500 metrů to tam jít vyzkoumat. No, tohle je litium. Nějaký krát kusy šrotu.
Zajímavý. A jsme tady u houbovýho biomu. Jestli kolem toho takhle vypravíme asi domů. Po nás. Au, kde je? Tyjo. Já zbylo málo života. Já bych asi mazal. Mažem pryč. Jako tady proti těm potvorám. Že mi ubrali život, když zasáhli vlastně to předtím, vždycky na mě vytáhli ven potvůrky. A až když jsem nebyl vevnitř a zasáhli mě, tak mě ubrali život. Tak, co je tady? Krystaly. No, tady už si myslím, že to máme prozkoumaný hodně podrobně, tak tady bych proletěl. Rovnou domů. Tady jsme skoro doma. Tak máme tady lékárničky, tak si hnedka jednu dáme, až na druhou. A jeden termon už můžeme schovat. A máme zajímavý materiály, ale nemám to, co bych potřeboval, tolik toho. No. Tady asi v tuhle chviličku, jo, vidíte, že ten kyany potřebujeme třikrát. Třeba tady na vylepší, ale toho prvního musíme vyrobit, takže aspoň prostě šestkrát si myslím, že ho potřebujeme. A máme jeden. No, já tady ten, tady ty zajímavé materiály mám zatím tady, takže si to dám semka, nikl a kyanit. Co jsem chtěl? Já jsem se chtěl podívat na tohle. Dobře, tak se podíváme na takhle. A jestli to máme něco, co bychom chtěli zrovna vyrobit. A asi v tuhle chviličku možná tady tu nabíječku. Jo, a likvidátor jaderného odpadu. Ten bychom tady mohli položit. To je vlastně jako odpadky, ale podle všeho mám tady všechno valí, jak má, tak uvidíme. No, nic jiného nám tady zatím, doplníme vodu, nic jiného nám tady zatím moc nepřibylo, se koukám. Že bychom mohli něco vyrobit. Tyjo, ten oblek, ten si uděláme určitě. Jsou ty různé vylepšení. Tady potom je ten klops. Ale nic jiného tady asi moc nevidím. Dobře, tak jdeme ještě ten oblek si udělat dneska.
bude určitě tady. Ploutve. Tohle. Tohle. Tady to není, jo. Takže to bude normálně tady. Počkej, tady. Syntetická vlákna. Dobře, tak já mám oblek. Mám použít nějaké syntetické vlákna a já je neumím vyrobit. Já umím tady. Síťovina a benzen. Takže. Síťovina, máme kousek haluhy dvakrát. To bychom tady mohli mít, na to by mohla jít použít i ta zhnilá, ne? Jasný. A potřebujeme teda benzen. Rudý olej třikrát. Ten se nám sem nevleze. Tak musíme teda vyhodit tady ty křemeny. Olovo. Stříbro. Zlato. Ne, tady je zlato. Toto, toto. A litium sem. Tak, jdeme si. Pro ten. A já tu. Tady jsou. Ne, dolů, dolů. Rudý olej. Rudý olej. Rudý olej. Paráda. Takže benzen. A syntetické vlákno. Šup. Jo, dvakrát diamant. Ten máme tu. Máme dvakrát diamantík. A máme lepší potapěcký oblek. Super. Takže rukavice přehodíme a oblek. A co tady s tím teďka? Já mám nějakou poloprázdnou skříňku. Hotovo. Dobré, máme lepší oblek. To je parádička. A tam máme ještě kšiltovky, které bychom pak taky mohli někde vytáhnout. A přemýšlím. Lékárničku si vezmu k sobě. A já bych měl fakt ještě najít nějaký věci, protože fakt budu potřebovat prostě další a další tyhle vymoženosti nějaký. Jestli jít dolů, půjdeme asi, dneska už to nestihneme, ale půjdeme, vezmeme potom toho skokana, i když nemá žádný ochrany pořádný, ale půjdeme tam dolů, tam jak jsme teďka byli, a půjdeme dolů vlastně a budeme do té, na tu degasy se podívat. A tam v okolí kolem těch 500 metrů, jestli tam nenajdeme nějaký ty nový rudy. Jo, tady si poslechneme zprávu, protože to nás možná pošle úplně. This is Life Pod 7. Coordinates attached. Pod is structurally sound, but the fabricator's bust. Requesting assistance. 7 out. Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to data bank. Tak parádička, máme ještě nějaký čas, možná to stihneme, co? Kde to je? Ne, ne, tady ne. Počkej, tady popolezu. Dobře. Signál místo předpokladná základna 19, 3, 13.
já myslím, že se nám tady uložil teda. Ještě jednou. Přímě jsou mi zaznamenány do databanky. Dobře. Tak zase máme přibližné souřadnice. Kódy a nápovědy. Modul. No, vždycky na zachycení z modulu 7, ale připojené jsou mi byly poškodeny. Se problémy s obrovým fabrikátorem. Hloubka 200 oblastně nízkou ekologickou aktivitou. Jeho západně od zadní části Aurory. Kilometr jeho západně. No, tak tam to je daleko docela, než se tam dostaneme. Tak... Protože my budeme muset vlastně tímhle směrem od Aurory. No, přemýšlím. Přemýšlím, že bychom asi mohli potom, jo, fragment žádnej. Co mě napadlo, takže bychom, napadlo, já jsem to viděl v jednom videu, kde vlastně byly ukázány nějaký módy navíc, tak aby si zobrazili mapu, protože tam šla zobrazit potom celá mapa vlastně celého okolí, tak aby si zobrazili tu mapu, tak brali tady tu místnost a dávali ji různě a skenovali, tím se vlastně proskenovali víc a víc tady možností, takže našli víc a víc receptů. Takže to je jedna z možností, o které přemýšlím, že bych taky udělal při tom výzkumu. Ale je to takový vlastně, že občurávání té hry, že jo? Pokud nebudeme dělat velkou základnu, dělat jenom tady tyhle. Ale nevím, jestli se do toho pustím. Nicméně, příští díl bych chtěl teda udělat to, že půjdeme se Skokanem, pak bychom šli zkusit najít tu tu sedmičku a budeme vlastně pátrat dál, co tady najdeme. Pokud jste slyšeli před chvilkou, protože myslím si, že to bylo asi slyšet, taky to pípnutí, tak to mi píplo, že na YouTube nahrál Janzenové video. A určitě se podívejte, protože jak víte, tak s Janzou nějakým způsobem už delší dobu spolupracujeme. Janze je výborný youtuber a já jsem rád, že mě k sobě přibral. Takže jestli mu tímto způsobem udělám malou reklamu, opravdu malou, protože asi ho většina z vás sleduje. A pokud nevíte o tom videu, co dneska vydal, tak vydal proč není, co bude a co se děje s Arkem. Takže je tam vlastně vysvětlený, proč se teďka nenatáčí z Arku. Dobře, přátelé, mějte se moc hezky a uvidíme se zase příště. Tak zatím, ahoj.